Vy jste se na Balkán nedávno vrátila, když jste točila v Srbsku. Ano. Velký seriál, který se jmenuje Nečistá krev, což je podle známého díla, vy to popisujete v rozhovorech, že je to něco jako babička pro Čechy, ano. Takže to je Nečistá krev pro Srby. Jak těžké bylo hrát tu roli v Srbsku, když jste Makedonka? No spíš to pro mě bylo těžký v tom, že jsem zvyklá hrát v českém jazyce a najednou jsem musela hrát v srbském jazyce. Tak to a vy jste srbsky tohleto. Původně nemluvila? Rozuměla, ale nemluvila? Rozuměla, ale nemluvila úplně dobře. Takže vlastně tam opravdu jsem se to musela učit úplně od základů, protože tam nejenom, že ona ani nešlo to, že jako nemluvím tak dobře, ale tam výslovnost těch písmen je trošku jinačí. A třeba my máme klasický č, oni mají č a č, což jsou dvě č, což jsem vůbec nevěděla, ta výslovnost je jiná. Takže opravdu jsem chodila i na logopedy, učila se výslovnosti, pak se učila ty texty. Ale co se Makedonie a Srbska týče, tak naopak to pro mě bylo jako snadný, protože moje prababička je zase původem z města Vraně. A odtamtaď byl i Borislav Stankovič a vlastně celý příběh Sovky a všechny ty příběhy, které spojily dohromady, tak se odehrávají na tomhle místě, což bylo strašně emotivní pro nás, samozřejmě pro celou rodinu, že vlastně jsem dostala významnou roli a ještě roli, která pochází z města, ze kterého pochází moje prababička. Použila jste to nějak v castingu jako přidanou hodnotu, nebo vaše plus? Vůbec ne, já jsem byla ráda, že jsem vůbec natočila ty scény, protože když jsem ty scény točila, tak jsem opravdu nechápala, proč to točím. Mamince jsem řekla asi tak 10krát, že to nemá smysl natáčet, že stejně nemluvím srbsky, že stejně nemůžu dostat takhle významnou roli, že to určitě dají holce, která je ze Srbska. Takže já jsem jenom natočila scény, odeslala to a vlastně jsem to nechala být a nějakým způsobem jsem roli dostala. A vy jste se tedy tu srbštinu, jazyk učila úplně jako od základu? Mluvit, i gramatiku, výslovnost? Ne, to je právě to, že já jsem už srbsky nějakým způsobem rozuměla a mluvila, ale mluvila jsem s příšerným přízvukem a vlastně jsem i gramaticky to neskládala dobře ty věty, ale ten čas tam byl docela jako limitovaný na to se naučit perfektně srbsky, takže my jsme vzali scénář a vlastně scénu po scéně jsme se učili a tam bylo důležité naučit se perfektně ty repliky a aby to znělo tak, že jsem ze Srbska. Čili spíš jste memorovala i foneticky to, co přesně jste říkala. Tak, přesně tak. Mohla byste to jenom připodobnit, jak třeba daleko má právě makedonština k srbštině? Je to něco jako čeština, slovenština? Přesně já taky tak. Rozumím Slovákům, ale když přesně mluvím, tak to zní jako parodie. Úplně, to je úplně přesný příklad, že to je pro mě to vlastně bylo tak, jako rozumím teď slovensky, tak jsem rozuměla srbsky, tak jako mluvím teď slovensky, tak jsem v té době vlastně mluvila srbsky. Slovensky neumím mluvit, prostě rozumím a mluvím tak asi většina Čechů, že jo. Že to zní že to jako zní parodie. Tak to mám já. Nebála jste se třeba reakce Srbů na to, že hrajete takto významnou velkou roli v takto významném národním díle, jestli to tak můžu říct? Bála, hodně. A myslím si, že i celý ten tým vlastně jsme šli do velkého risku a rizika a ale ve finále jsem si řekla, že prostě to tak je, má to tak být a že ta moje prababička je odtamtej, tak jsem si to odůvodňovala. Ale musím říct, že bála jsem se taky toho jazyka, aby náhodou to nepoznali třeba, ale ty reakce zaplať pán Bůh jsou opravdu jenom nebo z velké části pozitivní, takže to dopadlo dobře. Čili nepoznali? Myslím si, že poznali, protože věděli díky vlastně propagaci a všemu, ale ve finále jsme se to naučili tak, že to opravdu není slyšet. Liší se ta filmová řemeslná práce právě v Srbsku od Česka v něčem, nebo je to stejné? Je to dost podobný, ale samozřejmě ta energie na place je jako úplně jiná, protože ten národ je jiný, v Česku je to jiný. Co jsem zaznamenala jako velkou změnu pro mě byla příprava na roli a příprava na celý projekt, protože tam byly velmi otevření k tomu si sednout, povídat si s režisérem o roli, mít čtený zkoušky s hereckýma kolegama a vlastně opravdu detailně pracovat na roli, na scénáři, na celém vlastně projektu, což jsem v Česku doteď tolik nezažila a strašně mě to bavilo, bylo to opravdu hrozně obohacující a on ten člověk je mnohem jako pak svobodnější na tom place. A ta atmosféra byla tedy jako temperamentnější, řvalo se tam hodně?
Neřval, já jsem měla strašně naštěstí hodný režiséry, takže neřvali, ale... Neházel po vás režisér předměty? Vůbec ne, ale je to tam cítit, tam byla obědová pauza a já jsem si tak sedla před ten můj karavan a tak jsem seděla a obědovala a jenom jsem pozorovala ty lidi. Oni prostě mluvějí víc, nějak se baví víc, ty tam do toho pouštěli tu balkánskou hudbu. Takže já jsem seděla a opravdu jsem se cítila vlastně... Tyjo, já točím jako hrál tam Bregovič. Rodným, ano, a Bregovič tam hrál jako budovanou.